Trvá čtyři. A naplno furt do cíle. 150. Levá dva a teď je furt naplno. Snažím se. Let. Levá dva. Ty králo. Ty pičo, tady zase skáče. Pojď. Levá čtyři. Drží. Drž. Zabadí, dobrý. Pravá jedna dlouhá cíl, 30, brzdy baráky. Ty pičo. Brzdy retardér zleva, ještě drž, ještě pojď. 100. Pravá dva. Levá tři. Krásně. Pravá jedna most. No, pojď. Dlouhý do levý jedna. Pojď. 50 přes horizont. No. Pravá jedna. 30, brzy levá pět. No. 30. Pravá šest. No, tady je to v prdeli, vole. To nejde, to se to. A to je plnej. Do levý jedna. Váže levá tři dlouhá, je to krásný. Do levý dva. Levá čtyři pět, jo? 150. Pane, 150 pravá pět. Uklidni se. 50 levá, pravá šest balík. Oh, ty vole. 30 levá dva. Dobrý, je perfektní. To je ono. Levý čtyři, do. Píčo. Píčo. Levá 300. 50 kope. No, to je svině, ty vole. 50 kope. Furt ještě drž. Pojď, tak sta. Pomalu, tak. Ty vole. Krásný píči, vole. To bylo moc, vole. Kurve, nevíš. A mokro je píče, vole. Jo, 200. Pojď. Tečka. Do levý dvě. Ty vole. Hezky se napadl to. Do levý dvě. 50, levá dva. 30, pravá tři. Bomba. Prodej, pravá pět. Ty krávo. 200. Pravá jedna. Levá dva. Pojď. 30, pravá tři klouže. 300. Levá jedna. 300, levá jedna. Podplním. Pravá pět. Ty. 200. A do levý dva. Hezky. 40, pravá jedna. Levá jedna. Já měl taky skoro infarkt, vole. Ty vole, já jsem ale umřel. To na mě nedělej, ty vole. Ty krávo. Tak tohle bylo dokonalý. To byla pecka, ty vole. Dokonalý, ty vole. To byla pecka.